Líbilo by se vám řídit bezpečně a nedělat si hlavu s ročním obdobím, předpovědí počasí nebo spekulováním, kdy je nejlepší pneumatiky vyměnit? Nám tedy ano. Seznamte se s novou Nokian Weatherproof, naší prvotřídní celoroční pneumatikou, která obrací celý koncept celoročních pneumatik vzhůru nohama. Zatímco ostatní celoroční pneumatiky jsou v podstatě letní pneumatiky navržené tak, aby dokázaly zvládnout některé jízdní situace v mírné zimě, Nokian Weatherproof je jak pneumatika pro středoevropské zimy, tak špičková letní pneumatika v jednom. Naším hlavním cílem při vývoji nových produktů je bezpečnost. V nové pneumatice Nokian Weatherproof se nám podařilo zkombinovat bezpečné vlastnosti zimních pneumatik s přesností těch letních bez ohledu na teplotu nebo povrch vozovky. Nejenže si pneumatika vede skvěle na běžném i rozbředlém sněhu nebo suché vozovce, má navíc skvělou přilnavost i v extrémním mokru. Tajemství pneumatiky Nokian Weatherproof spočívá ve využití více než 85-letých severských zkušeností s vývojem pneumatik. Pro mimořádnou přilnavost v nejrůznějších zimních podmínkách má pneumatika Nokian Weatherproof speciálně navrženou střední část, která byla pečlivě uspůsobena tak, aby zaručovala vynikající přilnavost na zasněžených a mokrých vozovkách. K zajištění bezpečných jízdních vlastností navíc slouží uspořádání centrálního bloku a uspořádání jeho drážek, které předchází aquapleningu a slushpleningu. Speciální vystužená zóna zlepšuje přesnost, pohodlí a stabilitu jízdních vlastností, a to zejména na suchých vozovkách. Díky speciálnímu složení je Nokian Weatherproof bezpečnou a odolnou pneumatikou. Bravurně zvládá širokou škálu teplot a odolá i silnému působení horkého letního počasí. Směs nové generace, obsahující siliku, sebou také přináší nízký valivý odpor, který snižuje spotřebu paliva. Nová Nokian Weatherproof je mimořádně bezpečná, pohodlná a precizní pneumatika, vhodná pro silnice a ulice střední Evropy. Vytvořili jsme pneumatiku, které můžete věřit a vychutnat si její jízdní vlastnosti jak v mírné, tak nepředvídatelné zimě, ale také v horkém létě, aniž byste ji museli měnit, když zima přitvrdí.